Vítejte u dalšího dílu hry Darkest Dungeon. Jsme v polovině středně velkého dungeonu a táboříme. Máme spoustu jídla, takže si můžeme dovolit spotřebovat 8, to znamená minus 10 stresu pro každého, což je hodně vítaný. Koukneme se, jestli máme nějaké věci, které by snižovaly stres. Kultista nemá na snížení. Tahle ta by případně trošičku mohla někomu snížit stres. Taky umí. Nejlepší je asi tohle 10 u každého. Za 5 časových jednotek. Mimo sebe, no. Budeme jenom snižovat stres. Každý sobě navzájem. Na nic jiného asi nebude mít čas. Stejně ani moc jiných schopností nemáme. Maximálně tohle bychom mohli dát. Vyléčení sebe, to nemá cenu, rychlost byla pěkná, ale tak ne. Tak další snížení stresu. Třeba tady u křižáka. A máme poslední 3 jednotky časové, které můžeme využít u našeho lovce odměn. No, u našeho lovce odměn nevyužijeme a snížíme ještě křižákový stres. Tomu se tomhle dungeonu nedařilo, takže se prospíme a budeme doufat, že nás nikdo nepřepadne. Cítějí se docela dobře, jsou zdraví, stres je na přiměřený úrovni. Nikdo nás nepřepadnul. A máme 100 světlo. Pro těch trochu peněz se vracet nebudeme, vyrazíme dopředu. Tady na tom questu je... použijeme jednu lopatu, je nepříjemná ta věc. Že ty mrtvoly, které máme najít a očistit, můžou být i v chodbách. Takže budeme možná muset projít všechny chodby. 500 zlata. Možná bychom si mohli dovolit vyhodit trochu jídla. Že máme ještě tady plný balíček. Tím jsme našli jenom jednu z těch infikovaných. Možná to vezmeme takhle do kolečka. No. Uvidíme. Trochu se nám zbývá, já budu používat pochodně, dokud tě máme. Takže tady v té místnosti bude souboj, můžeme si dovolit tam vlíst. Ale tady máme soubojné, jenom questovní věc tu je. Kde je ta zbylá, to nevíme. Takže použijeme ampuly další. A vyrazíme tady takhle zpátky to projít. Asi nemůžu dovolit to vynechat. Použijeme poslední lopatu. No, to potřebujeme. Zbývá se. Tady by žádný souboj být neměl. A tady máme snad poslední infikovanou mrtvolu, takže jsme splnili quest, ale ještě máme spoustu jídla, pochodní, života, takže budeme pokračovat ještě chvíli. Ale jo, projdeme to tady, tu chodbu neprozkoumanou, třeba něco pěkného najdeme. Mumifikované. No prostě sebe. Sakra. No, odhalili jsme. Tady jsme byli. Co
bude v téhle chodbě pravděpodobně vůbec nic. Až na ten je zvědavý, no to nevadí. Tohle není nebezpečné, dokonce lopata. Tak to ne, to je ta jeho negativní vlastnost. Asi kleptomaniak. Takže to všechno, co tam bylo, ukrad. To je nepříjemný. No, budu muset odnaučit tu kleptomanii. Jídlo máme, pokračujte. Takže já použiju pochodně. Máme tady před sebou souboj. Dvě pochodně a jdeme na souboj. Tady už nás asi moc věcí nečeká. No, to není nejhorší skupina, tohle se to snad to dopadne dobře. Omráčíme někoho. Nebo zkusíme někoho rovnou zabít. Zkusíme zabít. Skoro se to povedlo. Bo jeden bodík. A budeme mít stres extra. Zkus taky někoho zabít. No to snad ne, obě budou mít jenom bodíky. Tenhle zkusíme křižákem dorazit, jestli pojede dřív než oni, nepojede. No, tohle je ta nepříjemná věc na nich, oni se můžou množit. Zabíjejte. Ten je nebezpečnější. A ty doraž. No, to nebyl těžký souboj. 1000 zlata, to je solidní odměna. Mapu v tenhle moment už ani nepotřebujeme. Co je tam na konci, jaký poklad? Není tam vůbec nic. No jo, no. Tak použijeme pochodeň. Ještě jednu. Zvedeme ještě ten poslední souboj, jak na to já koukám. Vůbec nevyužijeme ten klíč, který jsme našli. To je škoda. Poslední pochodeň. Tohle je horší skupina, tyhle ty psy se těžko trefujou. Zkusíme je omráčit. Nepovedlo se. Ach jo, no to ještě jde, tohle to. Mohlo to být horší. Hlavně ne kritický zásahy. A zvětšování stresu taky, bo. Pokud můžem prosit, tak ne. Finish him, jo. No, ty ho dodáš. Jo, dobrý. Nebezpečný člen skupiny je vyřízený. Kolik má života? Riskujem to. S jedným bodem přežil. Ještě si kousne. No, začneme krvácet kvůli němu, jo. Okultista ti vysvětlí, co se dělá. No, 1350, dobrý, aspoň že loop je dobrý. Můžeme trochu sníst. Pojdeme a tady budeme svedeme poslední souboj. A budeme se moc vydat zpátky. Hele, my možná využijeme i tu lopatu, ne? Máme lopatu? Nemáme. Vykopej to ručně. No, nákaza nevadí. Tak jak vypadá, bude vypadat poslední souboj. To není nejhorší. Začneme zabíjet. Tak, na půl je mrtvej.
stres pro nás. No, to je ještě zvládnutelný. První kolo, jeden nepřítel naživu. Ještě si trochu snížíme stres na závěr. To půjdeme. No, pěkný. Teda moc není, takže tady nebylo nic. Tato místnost bude prázdná. Tím pádem můžeme tenhle ten quest dokončit úspěšně. Loop je ucházející, no, dohromady asi 10 000. Nějaký sošky, spousta štítů, jeden obraz, to není moc. Aspoň listím, že je víc. Tak, a co nás čeká? Všichni postoupili na druhou úroveň, to je skvělý. No, to se dá snést. Tohle je špatný, to budeme muset odstranit. Tahle ta opravdu se vyvíjí na extrémně bojovnou tu kněžku. Ta má samý pozitivní vlastnosti, které se hodí do boje. There is a great horror beneath the manor. A crawling chaos. Ve městě proběhlo všechno bez nepříjemných vedlejších efektů. Podíváme se ještě, koho si můžeme najmout. Je to dobrý, můžeme si najmout další bojovnici. Tak která z nich je lepší? Tahle není špatný proti nesvatým nestůrám a bonusy. A tahle nemá žádnou negativní vlastnost. A dvě pozitivní, docela dobrý. Takže jednoznačně najímáme tuhle stůl, která to byla. Daneville. Tak pojď. Budeme tě muset někde vycvičit. Tak jo, tohle ten závěr questu se povedl, nebyl ani moc těžký. Tak já se loučím, vidíme se zase u příštího dílu. Mějte se.